Action X, history road. Look out, there goes the Spider-Man. Well, and big, he's ignored. Action X, whenever there's a hangout, you'll find a Spider-Man. Ještě já si troufám říct dnes už mého přítele, tedy kamaráda, a přichází pan Wagner. Pozdravím, přichází do Turnova, aby tuto chvíli pozdravil. Dobrý večer, Karle. Dobrý večer. Já vám hned na začátku musím na sebe prásknout jednu věc. Já jsem čekal na Teresku, to je shodou okolností moje dcera, která hraje teď hlavní roli v muzikálu Bídníci, má za sebou 2 představení. Já jsem pro ní dojel, a protože mi Honka řekla, že máme být jako půlnoční překvapení, tak jsem to šlehal celou cestu 180, kdyby tady mezi náma byl policajt, tak sorry, prostě mi to nedokáže už zase, jo. Ale jak jsem spíchal, tak jsem vzal můj pytel na šaty, vzal jsem si kvůli vám moje jediný versáže a ztratil jsem kalhoty. Představte, že mi vypadne někde u divadla. Já už jsem tam volal, tak teď už rekvizitáři hledají okolo halí Goya moje versáž kalhoty. No, když je nenajdu, mám smůlu. No,
Takže... No já bych doplnila, že původně jsem myslela, že to jako necháme, že in, jo, ale pak jsme řekli, že nejlepší jako se přiznat. Ne, no tak... Jako konec konců to je dobrý force, myslím, že... Johanko se bála, že bych vypadal jak Mareš. Nehejte, já bych vám, já to nebudu prodlužovat, už jsme vám řekli všechno, potom vám řekneme víc. Dámy a pánové, přichází vás pozdravit. Tak, já bych vám o ní krátce řekl. V Bídnicích hrála, začínala jako malá kozeta. Potom vystudovala English College, odjela studovat na Art Academy do Dallasu a po návratu dostala hlavní roli v muzikálu Děti ráje a teď dorostla do velké kozety. Dneska už to má i takovou pikantérii, že dneska hrála dvojici Kozeta Marius se svým bráchou Pepou. To vám říkám jenom jako bonus. Dámy a pánové, Tereza Wagnerová. Oj, Terezko do Turnová. Tam byla, protože to byla taneční soutěž dětských domovů a organizovala ta Hanka Kenichová, že jo. A tam se nám strašně líbila jedna tanečnice, která se jmenovala Lucinka. Jonka se ji ujala, já jsem za to hrozně vděčný. Dokonce vyhráli několik těch stylů, který se tancovali ten den a zbytek vám Ilonka řekne. Tak já to rychle dovysvětlím. Děkuji za slovo. Já bych pro vás měla takový malý dárek, který respektive kvůli tomu tady vlastně dneska všichni takto jsme, protože, jak už bylo řečeno, tak my jsme při jedné soutěži v Praze na podzim objevili
já říkám, že talent, protože mezi všema těma tanečnicema a dětma z dětských domovů nás upoutala Lucka a takhle jsme seděli vedle sebe a říkáme, něco pro ní uděláme. Tak já jsem řekla, my máme divokou kartu na mistrovství světa. Já jí dám divokou kartu a my ji připravíme. No a Karel řekl, že bude zpívat s jeho dětma, pak jsme teda řekli, že zpívat asi nebude, takže bude tancovat. Ale prostě jsme řekli, že něco uděláme a Karel je takový akční, takže hned běžel za ředitelem toho dětského domova a řekl, prosím nás, my máme pro ní dárek a já už jsem nemohla prostě ani couvnout. Takže nejsem tomu já sama, to prostě i Karel, to nejenom já. Ale opravdu my jsme tu akci spustili, Lucinka k nám už jezdí přes 3 měsíce trénovat do Turnova, chystá se s námi na mistrovství světa, trénuje s kamarádama i sola, má skvělou sestru, ta se jmenuje Jiřínka, obě dvě tady dneska jsou, přijeli ze Šluknova, tedy přijeli z Lipové u Šluknova, protože tam je ten dětský domov, mají tady sebou kamarádky a paní tetu, takže my zdravíme tetu Helenku, děkujeme, že slečny přivezla, prosím potles pro ní, protože to je taky volný čas. A já strašně moc jsem ráda, je to pro mě srdeční záležitost, když mohu někomu něco hezkého udělat a udělat něco, co se prostě má. Takže Karel vlastně to taky tak trošku způsobil, tak teď si myslím, že spolu jsme oba, tak teď jsem zvědavá, čím jsem teďko tady jako... Ano, jsme v tom oba, já jsem navíc ztratil kalhoty. Takže, děvčata, pojďte k nám. Lucka a Jiřka! Co oni? A my na to máme nějaký připátko. A protože melodie z Dětí rájí zpívá právě v tomto muzikalu Tereza, protože tam hraje jednu z hlavních roli Báry, děvčata, Tereza teď. Stačí vám tohle místo? Jo. Ještě schoďte ten mikrofon jako Tereza i pódium patří vám, dámy a pánové, Lucka a Jisegra.